Dáma, nebo co? Do školy ne? Do školy ne? Ale na Facebook jo! Ty jsem ten mobil. Já ti dám Facebook! To bylo zase stavárny, Bylo to stavárny. Hej! A co teďka byl? Ten rukoňar? Co? Kluci si hledáš na Facebooku? Ty mě poslouchat nebudeš? Do školy vypadni už! Však už 7 hodin! Vypadni, o půl 8 začíná škola, vypadni! Vypadni! Tam s Slovenskou! Vypadni! Dáváš tašku, tam kom bordel, zalez to do popelnice, dělej! Tady máš svačinu. Svačina vypadni. Vypadni! Ty mě neposloucháš! Ale ty jo. Počkej! Chytni mu. Ana, já jí dám na první. Pane, pojď! No dobrý, já jsem na bose. Je to. Já už si s kamerou nebudu kládat, ani chodit na s ní nebudu. Ne, zajímáš. Já jsem na base. Dej tam to. Ale však tam byl dvakrát. Uhni. Ale co tu Ty koňárko. Něco potřebuješ? Facebook jo? Vypadni do školy. Furt se s tebou budu nervovat každý ráno. Do práce chodím pozdě skrz tebe. Vypadni. Zkus. Svěl taku nebudeš poslouchat. Ty, daj to dej. Ale já nepodělej, jo. Stavej. Klára. Až tvoje mama dostane. Až se ty ho bude zachraňovat. Však je za mnou, more. Vypadni. Tak vypadni. Za mnou mě za ní. A ty. Do školy nebude chodit a za Kamilem jo. Já musím jít ještě do zastavárny. Já počkej, tak já ti dám. Nevyčínám šumku, ne?